holky, já vás vítám u dnešního videa a jak už jsem v minulém videu slibovala, tak dneska to bude čistě jenom kosmetika, kterou jsem si dovezla teda z Polska. A co se týče krámů, kterými jsme vlastně navštívili úplně nejvíc, tak samozřejmě jako proběhl nějaký Rossmann, ale hlavně teda jsme byli v Sephoře, bylo to Hebečko, jak jinak, ty jsou tam prostě skvělý. A byla to Žaja, protože ty jsme prostě věrný a já Žaju naprosto miluju, takže tam bylo jasný, že určitě vyrazíme do Gdaňsku nebo v Gdaňsku do těch výrobny, kde oni mají krámek, takže to vám určitě k tomu jako povím, i jaký ty krámy tam jsou a tak dále, takže jdeme na to. První co, mám tady taštičku ze Sephory, nečekejte nic moc jako obřího, velkého, z jednoduchého důvodu. Já úplně nejsem nějaký jako velký blázen do Sephory, protože já jako občas vyberu něco si dražšího, jinak nepotřebuji mít nějak předraženou jako kosmetiku. A my jsme tam hlavně šli kvůli tomu, že Martin tam chtěl pořizovat od The Ordinary, jak se to jmenuje, abych to neřekla špatně, Argirelín, což je taková látka, která vám údajně má pomoct zbavit se takových těch velkých nebo větších mimických vrásek a tak dále. Prý je to pecka, protože on už to měl, ale musím teda říct, že ty dvě Sephory, které jsme navštívili za tu naší dobu v Polsku, v tom Gdaňsku, tak ty Sephory byly vlastně taky malý. Ten výběr nebyl až tak jako obří a právě od toho The Ordinary tam jako neměli až tak toho a ten Argelín, budu tomu říkat, ten prostě neměli, takže zklamání, ale já, když už jsme byli tenkrát se Soničkou v Praze, na tom Bartnově a tak, tak jsem tam pokukovala vlastně po třech věcech nebo produktech Narty, který jsem si vlastně teďka z té Sephory z Polska převezla. První, to je teda Artinka, kterou já mám teďka na puse, je to takováhle ta jejich jako matná Artinka Sephora 04. Nevím, jestli to má nějaký název. Růž a Livre Matte 04. S tím, že já jsem tam teda furt koukala po nějakých těch odstínech, co bych si mohla vzít. Nakonec po debatě s Martě jsem teda vyhrála tadle. Je to taková červeno-hnědá, trošku cihlovýho. A ten odstín se mi teda moc líbí. Je krásně matná. Hezky drží a je velice příjemná na těch rtech, takže to mám velkou radost, že jsem si ji tam nakonec teda vzala. Potom jsem teda neodolala týdle měňavce, což je taková na první pohled úplně obyčejná rtěnka. Je to 20 Sheer Shine Brillance Naturel a na první pohled takhle vidíte, je to takový zvláštní, ale ono to má v sobě úplně brutál třpitečky a je to takovej vlastně jako balzámo, rtěnko, cosi a má to v sobě ty fialovo, růžovo, modro, zeleno třpitky a vypadá to moc hezky, takže to jsem prostě neodolala, protože na to jsem koukala už předtím. No a poslední lesk, kterému jsem neodolala, je tenhle, za prvý vypadá teda krásně, je to odstín 08 Outrageous. Ale jediný, co jsem nevěděla, on trošku jako pálí na těch rtech, ale není to nic šíleného, dá se to sníst úplně v pohodě. Má to mít ten plump efekt, jako, což jsem teda netušila. Ale je to krásný odstín, teda, fakt jako mega třpitečkovej. Jsou tam třpitky úplně. A mně se teda moc líbil. Je to moc hezký, já jsem ho měla třeba v předchozím videu a opravdu ty třpitky jsou tam všude. Je to lehonce zabarvený, taková jako růžovo-fialovo-hnědá a moc hezká. Takže to jsou jediné tři věci, které já jsem si teda ze Sephory převezla. Potom, když jsme byli ještě v tom obchoďáku, tak tam byl krám, něco jako mix mezi lékárnou, drogérkou a podobně, teď vůbec nevím už ten název. A mě tam teda zaujala značka Mio, kdy já jsem si pořídila tady ten highlighter, Sista Glow Highlighter. Za prvý se mi strašně líbí to balení, když jsem to nevěděla, vůbec to neznám. Je to takový a la Vichy, má to tam prostě motýla, žabku, nějaký lektvar a tak. A vypadá to teda uvnitř takhle. A co se týče toho samotného produktu, tak to se mi jako moc líbí. Ono to takhle úplně
až tak nešajní, ale třeba na světle je to fakt jako wow. A vypadá to krásně. Je to takovej růžovo-zlatavý prostě highlighter, který můžete třeba použít i na oči. Takže to se mi moc líbilo a líbilo se mi, že jako neznám tu značku a docela mě zaujalo to balení. Takže jsem si pořídila tady ten highlighter a hlavně byly jako fakt vybraný, jo. Tam byly snad poslední dva kousky, takže evidentně nějaká oblíbená záležitost u Poláků. No a pak jsme byli v Hebe. Musím říct, že teda já zatímco jsem nasraná na český Hebe kvůli tomu, že vždycky ruší tu objednávku kvůli nějaký nesmyslný šílenosti, že něco není a dozvíte se to až potom, tak musím říct, že teda polský Hebe je opravdu jako mega vybavený, mají tam toho spoustu, velký výběr různých značek, i těch, který třeba neznám nebo neznáme, takže tam je to vždycky jak v cukrárně. My jsme tam byli snad dvakrát nebo třikrát dokonce v tom Hebečku a byli jsme jako v různých, jestli se nepletu, myslím si, že jo, nebyli jsme jenom v jednom stejným, takže jsme měli i jako porovnání, že všechny ty Hebe prostě vypadaly dobře. No a co se týče teda věcí, které jsem si tam pořídila. Spoustu žen v mém okolí na Instagramu dost chválí, pokud teda objednávají na Hebe značku Nakomi. Já jsem teda taky neodolala, takže od nich něco mám. A když jsme vlastně byli v tom Hebečku polským, tak tam toho tady měli spoustu. Opravdu obří výběr a ono přece jenom, když to vidíte v tom krámě, tak je to takový příjemnější, jednodušší. S tím, že teda, co tady mám, já jsem si vzala trojici ze stejné řady a je to z kokosové řady, jak jinak. S tím, že tady mám teda, je to řada Deep Hydration, abych ještě upřesnila. Face Cleansing Gel, takže klasický takovejhle gel čistící na obličej, ještě tam je ta čupka, takže vypadá to takhle. Má to i hrozně hezký ten obal, teda musím říct. A ty ceny se třeba pohybovaly kolem 17-18 zlotých, což zlotý je 6 korun. Potom tady mám takovouhle kokosovou vodu, tak to jsem taky potřebovala. No a poslední do té trojice mám teda klasiku hydratační sérum. Uvnitř to teda vypadá jako klasický takovýhle jako kokosový mlíko, tak to mě zaujalo. Má to příjemnou vůni, není to nějaký umělý, takový fajn hrozně, takže za mě super. A říkala jsem si, že si aspoň udělám radost a spoře poprvý a pořádně něco vyzkouším takhle od Nakomi, protože já tady mám od nich takový ten jako spray a la růžovou vodu, akorát že borůvkovej. A měla jsem taky ještě čistící pěnu na obličej, takže vzala jsem tady to trio. No a potom teda na doporučení Martina jsme tam teda našli Forever Young Telometer Therapy plus Peptide Serum a má to právě v sobě ten argyrelín a další nějaký jiný věci s tím, že, jak říkal Martin, tohle to má být zázrak v boji proti prostě vrázkám, takže vypadá to takhle. Klasický balení a uvidíme. Je to prostě sérum, ale který obsahuje tady to Ampilifted, Lapagil a tak dále, no takže zajímavost. Co nám tady píšou v češtině? Naneste malé množství ráno večer na očištěnou pleť obličeje, krk a dekolt, jemně vmasírujte, vyhněte se prostě očím, ale nic víc se o tom nedozvíte, ale údajně to má být super. Ale je pravda, že bych moc ráda vyzkoušela i ten od The Ordinary, protože s tím má zkušenost i Martin a říkal, že je výborný. Takže toť Nakomi. No, věc, kterou jsem tam teda vzala taky, to si bral i Jára, je tenhle ten mycí gel od Revoxu, Zitcare. Má AHA, BHA, PHA, Face Wash, takže tyhle ty různý kyseliny, Tea Tree Leaves Water, Centella Asiatica a Hyaluronic Acid, což jsou fakt jako pecka věci. Martin říkal, že to je skvělý, že samozřejmě to je fakt jako na takový hluboký čištění té pleti, pokud ji máte i problematickou, ale má to v sobě tyhle ty skvělé záležitosti. Takže co se týče té Centelly Asiatiky, to Martin vychvaluje moc. Potom je tam teda to Tea Tree Leaves Water a kyselina hyaluronová a je to Revox, což u nás Revox máme. Já mám od něj vlastně to SPF 50, který je výborný to matující. A musím říct, že vlastně ta značka je úplně jako, co se týče peněz, úplně skvěle přijatelná. Jsou to dobrý ceny a ty produkty jsou jako fakt dobrý. Takže jsem na to zvědavá. A říkali jsme, nebo že máme pocit, že tohle to u nás jako asi není.
Neskoumala jsem to, třeba mi napíšete, že jo, ale my jsme to brali s tím, že Martin říkal, že neví, jestli to u nás je, takže jsem si říkala zajímavost a ten Revox je dobrý, takže mám tady prostě micígel a já micígely na obličeji miluju, takže nebylo co řešit. No a poslední věc, samozřejmě jsem nemohla odejít prostě z hebečka bez nějakých masek na obličeji, takže jsem si tam nabrala takovouhle grapefruitovou, já doufám, že to bude volně tak, jak si představuju, protože to očekávám prostě. Potom samozřejmě klasika okurečka, tady to je jinak teda značka Purderm, tady to je značka vůbec nevím, tam je to napsané prostě v nějakých těch jazycích. Aha, tak to byla asi ta Puorella. Puorella, protože od Puorelly tady mám i červený ten ginsen, jak se to jmenuje. Ženčen, že by to měl být? Červený ženčen? Asi jo. Potom úplně miluji tady tou, to už znám i z českého hebe, kokosová, geniální. Ona má i takový zvláštní materiál toho obalu a je to Made in Korea Premium kvality. Dermatologicky testováno. Tak. Potom jsem si doplnila Jeju masky, které jsem si kupovala tady u nás v Rossmanu. Tady je Jeju Sandorang, Jeju Aloe. Mají hrozně hezký ty obaly. A potom Jeju Kaktus. Takže to jsem si vzala od Jeju. A potom mě tam zaujala tady ta Soothing Vegan Green Mild. Takováhle maska, úplně taková jemná. No a potom, ať to trošku vyroznáme, zase od Puderm Glow Up Boosting Rainbow Gel Mask. Měla by být jako ta, jak se to jmenuje, jak se to nadává? Duha, rainbow prostě, duha. Takže gelová maska, která by měla mít výzor duhy. Takže jsem na to zvědavá, protože prostě, pardon, ale masek není nikdy dost. Prostě není. Takže jsem si udělala radost s maskama. No a poslední kosmetické nebe, které jsme navštívili, byla základna, nebo jak tomu říct, továrna asi, výrobna v Gdaňsku, Žaji. Oni tam u toho mají, v té budově, i právě krám. Přiznám se vám, moje představa byla úplně jiná, než byla realita. Já jsem si myslela, že prostě dorazím do nějakého jako skladu, kde budou prostě vyskládaný ty produkty v řadách a vezmu si nějaký koš, košíček a naberu si to, naházím si to do toho, odejdu pokladně, zaplatím, odejdu. Představa byla úplně, nebo realita byla úplně jiná. Dorazili jsme do takového sterilního kanclu, nebo jakoby chodby, takový kanclový, kde byl pultík, tam seděla slečna, tak úplně tak jako překvapeně vlastně na nás koukala, že jsme jako dorazili. Tak jsem si říkala, že jsme vůbec jako dobře. A oni tam měli prostě tu stěnu celou, vyskládanou těma produktama prostě od Žaji, ale po jednom. Což nás trošku zarazilo, a bylo nám vlastně vysvětleno, že my si jako pak řekneme, co chceme, a oni nám dojdou do skladu. To byly hnedka dveře vedle tady té stěny, vyskládané byly dveře, tam byl vidět prostě sklad, jak to tam je právě vyskládaný v těch řadách, tam bych nejradši vlezla. A že nám to jako vždycky donesou. Což jsme byli trošku jako z začátku nervózní, se přiznám, protože přece jenom jste v Polsku. Hovoří tam řečí, kterou jako nemluvíte, a ještě máte někomu říkat, co vám jako má přinést. Tak mi to přišlo takový Ale tak já jsem nejdřív čučela, co bych si tak jako vzala. Až pak teda Martin udělal nákup. A pak jsem se teda vrhla na řadu já s tím, že paní šla s papírem a psala si, tak jsem vždycky ukázala, že chci jedno, dvě, co to má být. A ona vrešla do skladu, pak donesla takovouhle nandanou taštičku. Šli jsme k pokladně a já jsem se nestačila divit. Protože ty ceny byly úplně směšný. A jsem si říkala, že jsem se měla vrátit znova a ještě tam napakovat další tašku. Protože na té účtence vlastně nebylo nic, co by stálo víc než 10 zlotých. Jeden zlotý je 6 korun. Nic, co by stálo víc než 60 korun. Což je masakr prostě. Já ale samozřejmě ještě jsme to řešili i jak s klukama, i s někým z vás na Instagramu. Za mě je pořád Jaja jako za skvělý ceny, super produkty, já prostě Jaju miluju. Spolupráce, nespolupráce, já si to kupuju prostě normálně za svý peníze, protože to mám ráda a když jsou nějaký akce, tak prostě dělám nákupy.
a nebo na to upozorňuju, že prostě budou akce i někoho jiného. A zbožňuju to. Ale opravdu mě vlastně překvapil ten fakt, že ty ceny byly teda jaký byly. Jo, takže to si nebudem nic nalhávat. Hele, takže co jsem si vybrala? Žaje. Já tady i tu účtenku mám. Já jsem za tenhle ten celý nákup, co uvidíte, platila 109,41 zlotých. Jo, takže něco prostě přes 600 korun. Jo, přesně to tady všecko vidět. A nic nestálo. Jo, tak hele, tak jedna, sorry, tak kecám, jo. Tak dvě věci stály 11 zlotých. Takže přes 60, jo? Bych nekecala. Ale jinak všecko pod 6, pod 10 zlotých. Tak. Nemysleli jste si, že bez tohohle odjedu, že ne? Nadávám si, že jsem si to měla vzít víc. Jo, protože prostě já snad se podívám, kolik tohle stálo. Hele, tak teď to tady mám 9,05 zlotých. Jo? Necelých 60 korun. Ano, necelých 60 korun. Jo? Takže jsem si prostě vzala dva, protože naprosto miluju a jsou skvělý dvoufázový vylečovadlo kozí, je prostě topka. Pak tady mám i, doplnila jsem si sprcháčky, vzala jsem si tady tenhle ten hroznovej, protože prostě hezky voní a já mám pocit, že jsem vlastně ani neměla ten hroznovej. Takže jsem si říkala, je čas vyzkoušet další sprcháč, samozřejmě je krásná vůně. A sprcháč, který jsme viděli i právě v Hebečku nebo někde a říkali jsme si, že se ho pak vezmem právě v Žaje, je tenhle ten Sopot Spa. Vůbec nevím, já se přiznám, nezkoumala jsem, jestli to je u nás. Je to jenom můj nějaký pocit, že jsem jako měla pocit, že to neznám, takže třeba ne. A vůbec nevím, s čím to teda je, ale ta vůně je tak krásná. To fakt úplně nádherně voní. Hydroretinol, morské algy, solanka sopotská. Bude to něco mořskýho. Jo, hydroretinol, mořský algy, jestli to nejsou mořský řasy třeba. A solanka sopotská. Receptura mladošči. Takže budete prostě o 10 let mladší, si myslím, a nádherně to voní a je to prostě super sprcháč od Jay, takže není co řešit a ten je teda voní moc, takže mám prostě dva sprcháče. Potom, protože prostě podzim, tak jsem neodolala tady tomu duu s tímhletou podzimní dýničkou a duchem a je to teda karamelizovaná dýně a zázvor. Takže mám krém do ruce a mám tady tu pěnu na ruce jako na mytí a to mám teda pocit, že tohle to u nás jako není. Takže to si myslím, že teprve bude. Vím, že něco dýňového bylo, ale nemělo to tenhle výzor. Myslím si. Protože furt chválím samozřejmě krémy na ruce. Tak samozřejmě jsem neodesla s prázdnou. Teď jsem tenhle ten akorát dodělala. Házela jsem se do spotřebovaných. Takže kokosový krém na ruce a kozí mlíko, protože prostě hezky voněj a jsou superový a za mě nejlepší krém, já už se fakt nebudu kupovat žádný jiný, protože to nemá cenu, nemá to cenu. Potom jsem neodolala, že jsem si vzala tady ten gel peeling na tělo a je to v té tubě. Já prostě nevím, proč oni furt ty peelingy a tohle dělají v těch dozách, do kterých musíte jako šmatlat. Tohle nádherně voní, to je prostě bomba. A je to arbuz, ale je tam nakreslený melon, tak já si myslím, že to je melonový, protože to voní po melounu a já si myslím, že tam budou i jako zrníčka. Já to prostě nepřečtu. No, ale vypadá to teda takhle krásně. Ono je to podle mě z té řady, když byl meloun a mirabelka, nebo podle mě ještě je samozřejmě, a když byl ten sprcháč a balzám na pusu a peeling a tak dále, tak prostě já jsem si vzala i tenhle ten peeling na tělo, protože se mi líbí, že to je v té tubě a líbí se mi to balení. Vypadá to moc hezky. No a poslední teda tři produkty, které jsem si vzala. A tady to, já si nejsem vědomá, že u nás máme. Je to teda antioxidační, vypadá to takhle. Ale třeba jo, ale nevím, teď to hledat nebudu. Jagody a acai. Jagody jsou v polštině ne jahody, ale borůvky a acai. No, tonikum s kvasem hyaluronovým, takže s kyselinou hyaluronovou, 95% přírodní záležitost a čuchnem k tomu. A je
to voní. Mhm, hezky to voní. Takže tohle to je tonikum, jo. Pak tady mám to stejnou řadu, ale to je takový jako mléčno s čímsi. A je to micelární gel s peelingem na tvář. Jo, takže tohle. A ať mám do trojice, jsem si vzala i tady krém na tvář. Stejná řada, vypadá takhle. Zkusíme, jaká je textura. Jo, cítím tam jako ty borůvky. Jo. Hezky to voní, ježiš, to hezky voní. A je to takový jako příjemný, takový lehký. Tak to se mi páčí moc. A krém na tvář i šíje. Regenerující a hydratační. Tak to krásně voní. No, tak to mám velkou radost, takže tady mám takovýhle trio antioxidační, který prostě je celkově na péči o pleť. No a to jsou vlastně všechny ty produkty, které já jsem si tam kupovala. 12 kusů. 12 kusů za 600. To si myslím, že je krásný. A samozřejmě produktů, který naprosto miluju, protože prostě, že jo. No, takže to je veškerá kosmetika, kterou já jsem si prostě z Polska přitáhla. A mám z toho velkou radost. Čekala jsem na tuto chvíli, až to tady všechno natočím a pak si to tady všechno uklidím. A chtěla jsem vám samozřejmě ukázat, co tam mají. Říkám, pro Polsko ta Žaja je jako úplně topka. Samozřejmě Gdaňsk od Ústí je třeba 8 hodin, že jo, takže jako... Člověk by se tam zajel zase do toho krámku, ale úplně se to nevyplatí. Ale kdybyste byli někde blízko, tak si to určitě najděte, protože prostě je to v takový jako tovární nebo halový oblasti, kde krásně zaparkujete, prostě přijdete tam, akorát se nesmíte ostýchat a vzít to tak, že prostě si jedete pro super kosmetiku za super prachy. No, takže to by byla teda veškerá kosmetika, kterou já jsem z Polska přitáhla. Určitě mi dejte vědět, jestli když jste třeba byli vy v Polsku, jestli jste tam něco kupovali extra special, nebo jestli jste třeba právě navštívili Žaju. Protože vím, že dřív u nějakých polských videí mi někteří z vás psali, že jste v tom Polsku byli v té Žaji a že jste se tam nakoupili. Takže určitě já budu moc ráda. A já jsem se asi trošku držela zpátky, asi zbytečně, ale já si zase když tak udělám radost i tady. No a doufám, že se vám bude video líbit, určitě mi dejte vědět. No a my se zase brzo uvidíme u dalšího videa a já samozřejmě musím dát hlavně dokupit ten vlog, protože těch záběrů je strašně moc a toho materiálu taky. A já hlavně už jsem v pracovním procesu, takže to bude trošičku náročnější, ale já to zvládnu a vy se určitě budete mít na co těšit. Zatím se mějte krásně a pa pa.